Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slehových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klejmnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klejmnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support discord, jenž naleznete v popisku videa. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a uh, dnešní video bude takový tutož, nebo podíváme se na stránku Blitzhangar. Samozřejmě už teďka některý z vás asi napadne, a ty jsi inspiroval Marty, ano, hands down, já jsem se inspiroval Marty, Martyho nápad s videjkem, O jakoby Blitz encyklopedii stránce byl velmi dobrý. Mně nic takového nikdy nenapadlo. A, a, tím pádem, pokud se nějak třeba tady to videjko k němu dostane, tak já se omlouvám za, za kopírku, ale byl to fakt dobrý nápad na videjko, který já samozřejmě tady ukradnu, protože Blitz, od Blitz má svoji vlastní stránku, svoji vlastní alternativu Tanks GG a to stránku Blitz A v dnešním videjku se podíváme na to, co vlastně ta stránka umí, co se tam můžete zjistit a proč vám může být extrémně užitečná v tom, abyste týře zlepšovali svůj skill a aby se z vás stal lepší hráč. Um, Blitzhangar.com Tady tu stránku už máte asi tři nebo čtyři roky v popisu videa, úplně dole jeden z posledních odkazů. A, takže, takže tak, no, nemusíte tu stránku nějak jako složitě hledat, prostě uh, v popisu prokliknete. Taky věřím tomu, že drtivá většina uh, lidí, který kouká na tady to videjko, tak tu stránku zná, nebo ji už aspoň někdy slyšela, nebo ji třeba někdy použila na něco. Uh, pokud je tady někdo, kdo ne, tak právě pro vás je tady tohleto videjko. A Budu tady asi říkat pro většinu lidí dost základní věci, ale uh, pevně věřím tomu, že se tady najde někdo, komu tady to videjko pomůže. Takže prostě je prostě jednoduše tanková encyklopedie, kde si můžete zjistit tak nějak všechno o tak nějak skoro každém tanku ve hře. Uh, zajímavý je, že jsou tady uh, na Blitzhangaru i tanky, které třeba ještě nebyly normálně dostupné, například Karo. A uh, když scrollneme tady do osmiček, tak tady určitě bude nějaká osmička, která ještě nebo která je například jenom na testu, těch tanků je tady hrozně moc. Podobně jak Marty říkal v tom videjku, že je vtipný, kolik je prostě tady prémiáků. Tady je třeba uh, prémiák, ten, ten Jochnovej. Jo, jsou, jsou tady i tanky, které ještě nebyly normálně dostupné, které jsou zatím třeba jenom na testu, ale už jsou načten uh, na té stránce, takže se třeba pokud Uh, jste někdy potkali Joha, tady toho M4 Joha v bitvě, když ho měl nějaký tester. Můžete jít na Blitzhangára, a můžete, že, můžete se podívat. Hmm, jo, OK, jasně. Takže on má zásobník, ale v zásobníku nabíjí prostě skoro 7 sekund. Takže je to takový zásobník, nezásobník Defenderovské OK, chápu. Jo, takhle, uh, takhle si můžete zjišťovat věci o tancí, když třeba dostanete od nějakého tanku, třeba nějakého nového tanku, který uh, jste nikdy neviděli, bídu v bitvě uh, od nějakého testra, můžete si ho tady dohledat. Um, čím bych začal? Um, začnu tím, že je tady kompletní tank list a filtr, takže pokud chceme prostě najít Otsu, najdu trojku, Light a Japan a najdu si Otsu. Jo, stejně tak uh, si tady můžu napsat třeba Sheridan, a jo, musím clearnout filtry, případně můžu napsat třeba Sheridan a ono mi to najde všechny tanky, které se jmenují Sheridan, to znamená Sheridan a Sheridan Missile. Um, tady na té stránce taky můžete vidět předchozí updaty, což je pro mě někdy hodně užitečný, když dělám videjka a potřebuji se podívat třeba, která změna se stala v jakém peči, protože já si to samozřejmě uh, už nepamatuju, těch pečů je přece uh, přece už docela hodně, a uh, tak velkou paměť nemám, abych si pamatoval uh, prostě za 8 let hraní každou změnu každého peče. Takže se můžeme podívat třeba, co se stalo v peči 8.8, rozklikneme si to tady a vidíme, mm, OK, uh, vlastně byl uh, přidávaný Type 71 do hry a Barkan, uh, protože byl Barkanový Battle Pass. Tenhle ten peč <coughs> taky uh, dostávali třeba změnu nějaký tanky tenkrát na testu. Jo, uh, můžeme se podívat, myslím si, že 9.2 je aktuální update, nebo budoucí update. Ne, 9 je aktuální update. V 9 uh, pademka dostala PBR. A uh, tady to VZ to dostalo nějakou změnu, kterou tady vůbec nevidím. 49 dostala PBR. Takže se tady můžete podívat do historie, anebo taky do budoucnosti, krátce před pečem tady bývá i preview nadcházejícího peče. Můžete se podívat, co teda bylo anebo co bude. A samozřejmě, asi nejhlavnější feature tady té stránky. Tak je to, když se rozkliknete konečně nějaký tank, třeba tady koncept a, a to je tady ta stránka. Vidíte tady uh, prodejní cenu, pokud se jedná, uh, pokud se jedná o uh, kolektorský stroj, pokud se otevře nějaký premiák, tak tedy prodejní cena není. Uh, takže si tady můžete zjistit, kolik třeba stojí, nebo za kolik můžete prodat uh, nějaký uh, kolektorský stroj. A taky tady vidíte Compete Swift, to znamená jeho counterparty, to znamená, když mám teď otevřeného Super Conquerora, tak jeho counterparty na desítce je právě EVB a Chieftain. A, takže, uh, takže tak, já si otevřu zase to koncepta a tadyhle to níž už je to nejzajímavější, co uh, nám ta stránka nabízí. Za prvý, vy si tady můžete ten stroj nakonfigurovat jak je libo, můžete si Prostě vybavím si tady Chieftaina a tady vidíte kompletní rozpis statistik toho stroje. Vidíte tady, tady HP, vidíte tady, tady View Range, všechny podrobné informace o munici. A ještě to, co bych rád zmínil, tady na té stránce naleznete i takzvaný Hidden Staty. To znamená, to jsou statistiky, to jsou čísla, které vám nikdo v té hře neřekne, nebo který vám ta hra neřekne. Jako například odpor terénu, což je Uh, jedna z nejdůležitějších, nebo jeden z nejdůležitějších atributů pro pohyblivost tanku, uh, ačkoliv, a teďka já přesně nevím, kde to je, ačkoliv třeba otáčení tanku uh, nebo mobilita můžou být na papíře, co vám ukazuje ve hře třeba rychlý otáčení pásů, tak uh, ten tank může mít třeba hodně špatný odpor terénu, což vy nikde nevidíte a tady se to právě dozvíte, takže No, nevím, třeba se vám zdá, že vaše nějaký desítkový metko, nevím, plácnu, třeba fakt plácnu, třeba že třeba 121 se otáčí hůř než třeba 140, vy se podíváte sem na, do hangáru a zjistíte, že třeba 121, opět říkám plácnu, možná to tak vůbec není, má prostě červený čísla nebo hodně špatný odpor terénu. A vy se řeknete, a ah, tak proto. A taky tady vidíte další různé hidden statistiky, jako například disperze po, uh, po výstřelu, Některé ty hodnoty jsou víc důležitý, některý méně důležitý. Ale co je třeba uh, důležitý a když už jsme se bavili, uh, nebo když už jsem začal popisovat z vrchu, co to je za statistiky, tak je tady například i Shell Velocity, uh, kterou teď ne nevidím tady. Což je rychlost náboje. A což je reálně docela uh, hodně dobrá statistika, kterou znát, uh, protože uh, podle toho můžete vybavit tank uh, prostě. Enhanced Gun Link Drivem a nebo uh, přeplňováním, pokud ta shell velocity není dostatečně velká. Uh, jak už jsem řekl, HP View Range, pak tady máte Firepower, kde se můžete rozkliknout každý z jednotlivých uh, nábojů, který ten tank má, a vidíte, jaký DPM máte s tím nábojem. Samozřejmě s Goldama nižší DPM, protože nižší alfa. Uh, samozřejmě HP uh, je docela vtipný. Je... Ne, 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 ne. No, no, je docela vtipný, že hečka uh, koncepta lítají stejně rychle jako hity, a naopak uh, APC lítají z 1921 uh, metrů za sekundu, což je jeden z nejrychlejších nábojů ve hře. Možná se ještě zeptáte, nebo si říkáte, nebo nevíte, co je tady to čísličko pod tou hodnotou. Jo, tady třeba u té shell velocity, uh, u toho Aperterka koncepta je tady 1 lomeno 20. Co to znamená? Co to je? Znamená to to, že na desátém týru je 20 těžkých tanků. Vždycky to je, um, je jak kolikátej, jak dobrá je ta statistika v porovnání s jinýma hevinama. Uh, na desátém týru je 20 uh, hevin a koncept má nejlepší shell velocity ze všech těch desítkových hevin. Když si otevřeme um, třeba například uh, Leopard, když se podíváme na, Le na Leoparda, tak, uh, protože Leopard má nejlepší dpm -ko z desítkových medek. Třiže u Leoparda máme u dpm -ka nejlepší dpm -ko z všech ostatních 15 desítkových medek. Jo, takže tohle to znamená tady to číslo pod tím, samozřejmě pak tu máme mm, kalibr... Uh, ztrátu penetrace na vzdálenosti, jo, a fakt různé takovéhle uh, statistiky, který uh, se prostě ve hře v klientu nedozvíte. Uh, dá se tady i naklikat posádka, uh, myslím si, že když jako tady poklikám úplně všechno, jo, některé posádky tady jdou vypimpit až vlastně do sedmičky a to si, tak, to si tady pak můžete vyklikat a pokud vás třeba zajímá, já nevím, uh, XPTC skill, smooth tour traverse, a teoreticky, když to tady budete naklikávat, tak by se vám tady někde nějaký čísličko mělo měnit a zlepšovat se, jo? E, stejně tady e, můžeme použít i třeba adrenalin. Když zapnu adrenalin, vidíme, že Leopard má 5600 dpm. Jsem ani nevěděl, že Leopard má s adrenalinem prostě přes 5500 dpm. To je docela hodně šílený a zajímavý. No, každopádně, e, tohleto by byly e, vlastně... Statistiková stránka. Tady nahoře potom uh, máme Armor Profil, což je uh, taková stránka, kde je ten tank prostě jako z profilu a z profilu z druhé strany. A uh, je tam znázorněný pancíř vizuálně, barevně. Uh, tady jsou ještě nějaký že, um, Armor Performance. Uh, já jsem tady to nikdy moc nepoužíval, upřímně, uh, nikdy jsem snad tady tu stránku si nerozklikl. Uh, protože je tady mnohem lepší tool, jak se podívat na arbor, na který se podíváme za chviličku. Um, jsou tady i struční taktiky, což je docela fajn, pokud třeba někde v té opravdu nové a zatím nebyl podstěnej, třeba nepotkal můj, <laughs> můj YouTube a tak, a opravdu neví, tak tady je prostě napsáno, jaký třeba taktiky, jaký strategie jsou s Leopardem dobrý. Hit and run, good. Long range sniping, average. Ono to na Leopard, Leopard je asi jeden z nejlepších long range sniperů. Jo, takže není to úplně stoprocentní. Ty taktiky tady můžou být um, ne úplně třeba dobře napsané. Tak tady je historická reference. Uh, main battle tank, bla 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 bla. Uh, takže případně nějaký historický fanoušek si tady najde nějaký, uh, nějaký třeba historický záležitosti. Um, co je ale asi úplně uh, vlastně nejhlavnější feature a nejhlavnější vlastnost tady té stránky, tak je právě uh, Armor Inspektor. Uh, tady pod těma statama si nakliknete View 3D model. A tady už máte model svýho tančíku, na který můžete zjišťovat Armor. Vlevo nahoře vidíte dvě čísla. To nalevo, těch 140 mm, je nominální hodnota pancíře. To znamená, kolik má tady ten vrchní plát opravdu pancíře. A to číslo vedle toho tak se zvyšuje, a to je efektivní hodnota pancíře. Takže uh, vrchní plát koncepta má 140 mm, a samozřejmě je to pod nějakým úhlem, takže uh, efektivně je tady 260. Uh, můžete, uh, pokud najedete nadělo a kliknete na dělo, a držíte, tak můžete upravovat gun, gun elevaci a depresi a samozřejmě otáčet turetou. A Takže my když uklidíme takhle koncepta do haldownu, zapneme mu depresi, tak vidíme, že koncept je na věži, dá se říct, takřka neprobitelný. Protože jediný místečko, kam jde kam koncept střílet, tak je tady ten, tady ten PD, tady toto, což má prostě efektivně 400 mm. Takže pokud třeba nevíte, co je koncept, potkáte ho poprvé v bitvě, nevíte, co to je za stroj... Jdete sem do Blitzhangaru a podíváte se na koncepta, proč jste ho nemohli probít v Haldownu, tak teď už víte, že prostě příště, když potkáte koncepta v Halldownu, tak musíte otočit svůj tančík a prostě odjet pryč, protože uh, tenhle ten fight podstupovat nechcete. Um, ukázal bych něco ještě se, uh, ses, jo, tady si můžete proklikat uh, primární armor, hej, tady to jsem taky nikdy nepoužíval, uh, externí moduly, můžete se zapnout, vypnout pásy děla různé periskopy, pokud uh, třeba nějaký tank má velký side skirts uh, z... ukážu, ukážu, ukážu. Uh, najdeme si tady E-stovku. A uh, tadyhle bude pěkně vidět, uh, co je ten, uh, o čem mluvím nám to teda loadne, tak. Uh, external modules. Vy to můžete zapnout vypnout, uh, protože některé pásy, vy to můžete mít třeba defaultně zapnutý, Některý pásy jsou hodně tlusté a zakrývají v podstatě kompletně vzhled uh, toho armor profilu, toho, toho daného tanku. Takže tady to můžete vypnout zapnout a tady ještě můžete vypnout zapnout Space Armor, což je představný Armor. Uh, který je obecně tady na té stránce znázorněný jako fialový nebo růžovej. Uh, je to teda armor, který je představený ještě tomu dalšímu nominálnímu pancíři, který už třeba ukazuje in-game statistika pancíře. Uh, ale ten space armor uh, se do té in-game statistiky, když se podíváte prostě třeba na e S-tovku, tak na věži budete mít, že má XY, na korbě XY a teda, teda, teda. Ten space armor se tam nezapočítává, vždycky se tam započítává jenom ten hlavní pancíř. Uh, space armor poznáte tak, uh, teďka máte vlevo nahoře dvě čísla, to Uh, fialový číslo, nebo to růžový číslo těch 60 mm zase úplně vlevo je nominální hodnota toho přestavního pancíře a to na je efektivní hodnota toho přestavního pancíře. Tyhle ty hodnoty se sčítají desky, že jo? protože ty pancíře prostě leží přes sebe. Uh, to znamená, že zrovna tady to dané místo tak má Nominální hodnotu celkového pancíře 180mm, protože tam je 60mm přestavního, 120 actual pancíře. No ale efektivně má ten Space Armor 127 a ten armor pod tím 243 když jsem s tím pohnul. Takže uh, efektivně má tady to místo, tady to zrovna tady to místo na uh, e prostě skoro 400mm a do toho nestřílet. Jo, takhle nějaký jednoduchý to je. Um, já ani fakt nevím, co je tady ten prime. Jo, jo, tady vy vypínáte primary armor, abyste se podívali jenom na ten uh, spaced armor. A to jsem fakt nevyužil ani jednou snad uh, za tu dobu, co tu stránku používám. Takže, uh, tež tak. Pokud dostanete třeba od nějakého tanku klepec, nebo vyjde nějaký nový tank, tak vy si právě můžete nastudovat weak spoty daného tanku, třeba že roletka stovky, pokud trefíte, tak vám stačí jenom fakt nějakých třeba 220-240 uh, mm, abyste probili. Můžete se pěkně naučit weakspoty a uh, můžete se naučit. Uh, hmm, můžete se naučit vy silné stránky uh, ukážu. Uh, ještě poslední věc. Jenom mě to napadlo, podle mě třeba docela užitečná věc. Pokud třeba hrajete nějaký svůj tank, uh, tak si můžete tady na té stránce naučit který třeba úhly. Pokud třeba uhlujete sidecrapujete, tak který úhly. Tam třeba budou fungovat nejvíc. Myslím, um, že se mi to tady teda loudne, že trošičku. Trošičku se chlap nechce. loudnout mi super konquerora. No, to je jedno. Uh, prostě nejen že se můžete naučit, pancíř třeba tanků, s kterými jste měli problém, ale můžete si tam projet třeba svůj tank, který vy a uh, vyskočit si tam různé úhly prostě pod kterým úhlem to je ještě v pohodě a pod, pod kterým úhlem už vás třeba do toho boku probijou. Uh, nebo jak moc musíte třeba zvednout dělo, abyste zakryli kopulku, jo, různé takovéhle věci. Uh, dokáže to být extrémně, extrémně užitečná stránka. A uh, společně se stránkou na statistiky, na kterou si uděláme how to video zítra, je to uh, nejlepší jako blitz Wikipedie, kterou, kterou tady máme nějakým způsobem. Takže tak. Um, doufám, že vám tady to video nějakým způsobem pomohlo, aspoň trošičku. A že jste se dozvěděli něco nového a, a že vám tady ta stránka třeba pomůže a někdy, někdy v budoucnu. A jak jsem řekl, zítra můžete čekat videjko na stránku Blitzstars, což je statistiková stránka. Um, extrémně rozsáhlá, extrémně komplexní stránka, která analy, analyzuje každou statistiku na vašem účtě. Uh, projedeme si to, projedeme si tu nejdůležitější, projedeme si nějaký té stránky a teda a Na to se můžete těšit zítra. Um, já doufám, že se vám tady to video líbilo, že vám nějak pomohlo. Pokud jo, budu moc krát rád uh, za palec nahoru. Budu taky moc krát rád za odběr zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videjka, třeba i takovýhle nějaký edukativní, takže pokud se chcete v týře zlepšit, nebo se dozvědět třeba nějaký další věci i mimo hru, různé externí stránky, tak určitě odebírejte, protože tady na tom kanále teďka vychází hodně uh, videí, i takhle se snažím nějaký, nějaký edukativní content, který vás třeba někam posune, takže budu moc krát rád, když smešnete ten uh, odběr button popisu videa všechny potřebné odkazy, Instagram, náš komunitní Discord, taky můj e-shop kde je stále dostupný můj merch. A to je pravděpodobně všechno z tady toho videjka. Ještě jednou vám děkuji, že jste koukali, doufám, že vás videjko bavilo a my se vidíme u nějakého dalšího. Zatím ahoj.